Takže ahoj lidi, vítám vás u mého, dalo by se říct prvního videa. 5. Ano, a jedeme. 6, 4, 5, 4, 6. Ano, tak budu svátku vytvořit nový svět a můžeme na to. No, jak vidíte, to mám, no, to je jedno. No, a co dneska v tuto díle budeme dělat? To spíš bude takový začátek. Zase jsem se bug. Já neznáším to, když se bugnu. To je to nejhorší. Au. Pardon lidi. Počkej. No, zamknutý fraps. Vidíte to, co já? Já bych tam to ukázal ve velkém, no. Jak chci, aby se mi to lagovalo. A ono už se to současně laguje teď. Jdi mi na kráví, na kráví, na kráví. Fuck. Tak. Tak, co jsme? No, no, teď mi se nakutal nějaký. A prostě tuto. S tou. Jestli tuto slyšíte, ten druhý hlas, tak to je kámoš. Jsem tu jedna, mám videa, koukněte se. Reklama. Ježišmarja. Hraje bowling. Jak jste ho před chviličkou mohli slyšet. No a zatím, kolik pak máme? 22. Tak dobrý. Kdo? No kdo? Tak ať jde, ne? Kdo svý? No ty kraso! Ona zmizela to maso. Ne, očorka. Jsem blbej. Everybody gets them. Hop. Já neumím parkour. What the? Tak a mohli bychom zatím mít. No. Ej! What the fuck? No. Kdo by chtěl vědět, kdy bude další video, tak to bude za hodně dlouho. Já nemám až tak moc času. Dneska je taková výhoda. A proč natáčím zrovna Minecraft? Že jsem na něj měl chuť a navíc jsme před chvilkou s kámošem hráli. Trochu jsme měli soudský právník. Ano, právníci jsou vajtři. Jo, my zase. Vata! Ne, já mám jenom 4,5 srdíčka. A kdo by chtěl vidět, jestli tam vidíte ty čísla? Tady. Tak to já vím, co to je. Slyšíte to, co já?
No to je asi jasné. Hej, pojď. Musíš být tak sprostej. Proč? Omlouvám se. Hru! Ne. Jo, vidím. Tam zůstaly 2. A pojď. Vaně blázen do bowlingu. Dobře. Já jsem bowlingový mistr. Bych neřekl. Nám to nejde triky. No právě. Jsem parkour. Jsem parkour. A budu taky nevím kdy natáčet i ten. Jak bych to řekl. Opičí se Momentovi bude natáčet čarovný Minecraft. Já budu. Víš, kolik už ho lidí natáčelo? Přidej. 20. Míň. 15. Víc. 14. 16. Víc. 19. Míň. 18. 17. 17. Jo. Aha, no tak ho začnu já natočit já. Co řešíš, já dneska natočím. Jo, asi za chvilku budu končit, aby jsem nestihnul to všechno udělat. Že za chvilku budeme muset jít spát. Možné. No, to by. What the? Bak. Ne. Ale já mám všechno dřevo. Takže beru krafťáč. Beru tuto. Raz, dva. Já nic. To Márek. Teda. To není jeho jméno, to je nepravý. Co řešíš? Co do píči, ty měli jsme menší slovník. Spíš u něj, ne u mě. Jsem blbý, já musím kejt. To byl on, a ne. Von! No Tumo! Počkej, se cítím. Ne, už jo! To je... To kdybyste lidi cítili. Tak atomovka předtím je málo. Máš nějaký problém s mojí mámou? Máš nějaký problém s mojí mámou? Tak, dopadlo. Hoď to blbě. Jsi nic neřekl. Moje chyba to není. Vždyť jsem se toho ani nedotkl. Au. Je to držo. No, dává se písmu. Aby přes. Vidíte, jak je to lavné. Já si chci jenom doplnit životy. Já bych jinak gap. To je v Minecraftu strašný. Strike. Lidi, strike! Oslavujte! Proč? Strike? Náhoda. Takže je to dá. Má nějaký problém někdo proti mojí moci? Teď si-
jsem cignan. Vidíte, on je cigl. On je to... Já jsem táta ciglan, on naše třídy. Jsem 3 dny ciglan. A táta dokonce. Nežo! A jak vidíte, tak to řekl někdo úplně jiný než já. Tady toho sakra je železa jako blázen. To bude video. To zase bude polců dolů. Kdo ví. Ale určitě, že budou pod. Prosím, ať tady. Prosím, dejte like. Prosím. A odběr. Ne. Spíš ne. Ne. A další strana. No to si ze mě děláš srandu. Já dokud tam železo, tady je další. Já. A co ty teprve? Strike! 3 strajky po sobě. OMG. Tady se občas vyskytují diamanty. Ale docela hodně často. Tam je creeper. Ten, co má to Neboli síčák. nic. Co má proti tvý matce. Hele, smaragd. Co bude hodit? Si už můžu udělat takový baráček menší. Tady v tom. Což je kolonky. Jo, ale já ho nesnáším, Gonkyho. Nemám. Bez urážky. Tak věří ti. Že mě děláš srandu. Tak chci trefit. Tak dělej, že to nechceš trefit.